Tak dneska si mnou prožijete den v práci, a což jste asi poznali, že nejsme doma, taky vás vezmu, a to je to důležitý, na vánoční večírek Ambroziády, což je tábor, kam já jezdím učit děti. Nazdar, prosím tě, já se jenom ujišťuju, tenhle díl si děláme dneska po online nakupování, je rok 2017, nebo jak zbalit milionáře? 11, ok, dobře, budu s ním počítat. Čau, čau. Až za 2 hodiny přijde, co tady budu dělat? Tak, já mám nasazeno, to znamená, že si půjdu kam pro snídani. Tak můžete se posadit, já vám to přinesu. Dáte si to tady? Sebou. Ráda bych ti představila. Jaký čistionky. Je, to jsem já. Yeah. Jsem na šprtku, je to na YouTube, mám tady sešitek YouTube, tady napsáno zkratky a Final Cut. Můžeme? Tak. Počkej, ať vypadám ještě víc důležitě. Na Bíli hrát, tak jo? Nikšu jsem vyhodil doma a já teďka pofrčím do Hradce. Uvědomil jsem si na dálnici, že třeba nemám benzín, takže bych měl nabrat benzín. Za dobrý nápad si myslím. Jo, prděle. Ještě kdybych neměl tu zdířku na druhé straně, jak kretem. To je opravdu. 30 na 20, to už je dražší, jak Coca-Cola o Vánocích. To má jak v prdeli! A skvělá hudba, výborný, dobrá kombinace. Tak jo, pořád mi hraju pecky, ale už jsem v Hradci. Hello. Ahoj. 19.22. Co to je? To je welcome drink. Svařák. Přesně tak. To si i dám. Kladno? Ano. Kladno je ten nejlepší kluk, který ho znám. Čau. A kdo to je? No jo, dobře, tak mi to necpěte, no. Všechny. Díky vám, že jste tady, hezky se bavte. Pojďme si přiznat, že mám hlad a půjdu jíst mezi prvními. Protože pak už tam jídlo nebude. No, ale počem. Dobrý den, chlapky nejím, to nic, chlebíčky to nejím. Martine, ahoj, ahoj. Já nechci být na každém videu, jak piju, když nepiju. Ale ne, zas tak vypítý to nebylo. Hrály se hry, takzvané abrobraní, a já byl soutěžící. Úkoly byly příjemný. Kdo by nechtěl pít pivo, že jo? Jo, vlastně Štěpán by nechtěl, protože ten se z toho nakonec poblil. No, ale večer nebyl o vyhrávání, ale o tom trávit čas s blízkými. O tom přece ty Vánoce jsou. Pomněš si se o pony s ostatním, ať víš, jak velkého máš. Jo, takhle, já jsem dostal jako toho nejmenšího, jo? To uprostřed je Marie, imitátorka Celine Dion s uším repertoárem. Ovšem, když zazní ústřední píseň Titanicu v jejím podání, máte pocit, jako byste se fakt potápěli. Ano, tohle je Marie. Tak a teďka vážně, ty pony schovejte, jste členy exkluzivního klubu, dole se o tom nikdo nesmí dozvědět. Takže ahoj, já vás vítám v našem ambrosiádním fotokoutku.
je super, máme tady logo Ambrosia. A máme tady spoustu problém, s kterýma se můžete vyfotit. No je to super, hlavně tady super fotograf. Máme světlo, jako jo, světlo. Jako tady super fotograf. Prostě fotokoutek k nezaplacení. Tak jo, děkujeme. Další! Další! Kde jsou? Zkrátka, na večírek byl budget. To se hnedka pozná. A, je tady. A pak přišel den druhý. Dobré ráno, jak jste se vyspinkal, pan prezident? No a co to znamená trochu pozdě? Jo, a můžu vás nějak navést, nebo poradit, nebo... No, zkuste zjistit, kde jste teďka, a já vás zkusím navést. Tak vás mohu navést. Vojto, jedem domů. Ale dobrá zpráva, no. To, já jsem dal čajíček na spravení a... No, jedem domů. Vyrážíme. Čau. Jsem tady překal, ale už jsem neměl prachy, tak vadně z hlasy chceš, tak prostě. Že, hele, zároveň tě slezu, ale musíš člověče to odhrabat. Ready for action. Hele, mám letní gumy. To by mohl být na tý námrazy problém. Každopádně doufám, že se vám tohle video líbilo a další video, na to se těšte, protože to bude shrnutí roku 2016.